Dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa. Tentokrát si jdeme zahrát golf se Stejem a s Tomášem. Nechci hrát. Kámo, po tom posledním videu, kde si mě jenom rady šikanoval, tak to teda jako ne. Tohle je poslední video, který s tebou točím, kámo. Nevím, o čem to mluvíš, Stej. Ono to možná bude trošku nějak vydaný, takže já nevím, co vyšlo. Ano, to je jedno, každopádně bude mě šikanovat pravděpodobně i v tomhle videu. Já? Takže o nic nepřijdete. Lidi, napište nám do komentářů, jestli máte radši mě, Tomáše nebo Radyho. Ty vole! Kurva. Tak všichni na dva, jak vidím. Já, je to dobrý. A já jsem v pohodě zase, víš co, už jsem se začal bát, že prostě nedám ani to hole in one na začátku, ale je to v kurva. Hele, já si myslím, že lidi mají nejradši mě, osobně. Jako, myslíš si, že na tvém kanále prostě? Ne. Je. Yeah. Dobrý, no. Dobrý, tak to ven jsem přesně chtěl, no, abych to musel odpálit znovu. Je. Mňam. Jo, tak to nice. Jsem chtěl, aby se to stalo dvakrát. Tady jsou zaplý kolize. Jo. Ne, tady? Kolize, proč bych je zapínal, Tomáši? Tak to by hodně lidí naštvalo. To je skvělý, kámo. To mám hroznou radost. Já osobně bych je nikdy nezapnul, samozřejmě. Já osobně. Kámo, nejhorší je, jak hraju na jiném monitoru prostě, jakoby jiný velikosti, tak já jakoby to vidím tu vzdálenost a říkám si, jo, tak to natáhnu tolik, pustím to, kámo, a dám takovou bombu prostě, jak je to malý ten monitor. Jsem to úplně zmatený. Jo, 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 je to monitorem samozřejmě. Slyšíš to stejně, jo? Kámo, já... S čím já hraju tady? Já, kámo, vůbec se s tebou nebavím, Rady. Mně prostě tady přijde, na tvém kompu, do prdele, že dávám strašný bomby. Rady! Yes! Já jsem nic neudělal. Dobrý, easy, kámo, dík. Easy, no tak kámo, ty seš bolet. Kámo, ty seš bolet. Ty seš zaseklý v nějaký trubce. What the fuck? A co mám jako teďka udělat? No, tebe to mělo asi poslat rovnou, ale vy jste se zasekli o sebe a teď si zasekli v trubce. To je debil. Kámo, tak to... tak to mě mrzí. To mě mrzí. Hele, vždycky můžeš říct, že to je jinou velikostí monitoru. A tady dá velko odrazí od... Kámo! Tak, ale to tě vyhodí, ne? Jo, ty můžeš ven mimo mapu se odrazit. Huh, nevím. Kámo, 9. 9! Tak jako když je to rozbitý, tak what the fuck? 9! Motorku. Motorku, Zidane. Ne! Ne! No dobrý, tak jo. Dobře. What the fuck? Od koho jsem se odrazil? Nevím. Od Steje, určitě, kámo, to bylo od Steje. Ne. What? Jo, tak teď jste se odrazili s Radym o sebe, víš zase. Kámo, miluju kolize, fakt. Kdo, what the fuck, kdo? Jdi do hajzlu! Proč je to hodil? Ty musíš mnohem více odrazit, to je v prdele, čekaj. Hop. Easy, kámo. Tak to bylo málo. Rychle. What the fuck? Hele, kámo, tady jsou želvy, to je Martin Creep reference, kámo. jak to, že se odrážím jakoby pořád zpátky? No, to je podle mě, když dáš moc velkou. Když dáš podle mě já už tam velkou. Dávno jsem. Yes. 8. Kámo, 9. 9! Sufurky! Sufurky! Ty, ale Rady se málem vystroukoval, kámo. Ale tak jenom málem. No, 11. Dobrý. No? 11. Co je? No začínám se tady nějak rozevírat ty nůžky, jakoby. 15 a 25, to už je trošku jako rozdíl. Kam se máme dostat? Tamhle, kámo. Jedu. Tyjo, dobrý. Už jsem myslel, že to někdo z vás dá na hole in one. Doufal jsem. Taky. Neměl bych radost. Viděl jsem to, viděl jsem to, kámo. Viděl jsem to v očích, vole. Bylo to tam prostě. Jakože ta devítka se nemá počítat. Já jsem reálně spadl do té díry, vole. A ono to je jo, nemá se počítat, aha. Nemá počítat. Tak to jo, Rady, tak to nebudem počítat. Furky! Let's go! Let's go! Bastard byl lucky. Nazdar, co je, kámo? Hezký, Tomáši!
Ani nechtěl, ani nechtěl, kámo, to bylo úplně omylem. No jo, kámo, omylem. Koukal se, kámo, na všechny, hele, už tady počkal, už... sneaky, sneaky boy. Kámo, už tady hraje Honzovi taktiky, slyšíš to? Už tady hraje Honzovi taktiky, kámo. No, ty jsi počkal, ty jsi se na mě díval, mezi tím Honza, kámo, čeká, až to někdo udělá, aby tam, vole, se mohlo odrazit. Jo, jo. Dobrý, dva. Čumže by šli třeba použít všechny ty jamky, že jsme mohli dát hole in one na začátku. To je jasný. Ale nechtěl jsem to riskovat. OK, nice. Jednoduchý. Jasně! Pokud, vole, tady pan zmrzlina mě neodrazí, ne, samozřejmě, ne, že jo? No dobrý, ne, jedu do hajzlu. No čum, tak to jako nevím, jak mám udělat teď úplně. Skvělý, vole, pan ty, zmrzlina, vole. Kámo. Proto miluji ty kolize, protože to je jako drama, to je jako něco extra. Vole, čtyři, úplně drama zbytečně, vole. Nenávidím to. To bych mohl navařit. Docela, to uvaříš, to uvaříš. To uvaříš, pojď. Nej maximální. No prdě! Tak já jsem rád, že mi ale neodskakuješ víc, tohle je za mě v pohodě. Já jsem spokojený. Krása, krása. To, to si děláš prdel. Naštveno. Jo, jasně! Třeba, že se odrazím, vole, od se je! Kde jsem? Co to bylo? Já jsem se odrazil od tebe, no. Dobrý. Ah, dobře vám tak. Kýble nefungujou! Tak kýbl funguje. Kál, tak jako kýble nefungujou, jako sorry, ale... přesně z tohle z toho důvodu nikdy kýble. Přesně, přesně. Čum, pojď, pojď, ať to dá třeba na 7, vole. Yeah. Ne, dobrá dobrý, práce, je dobrá tam, práce. Je tam kam. Let's go, dobrý. Hele, hele, je to v pohodě. Už jsem o jedno blíž zase, už jenom tři. To bude v pohodě, to dáme. Kam letíš, vole? Do hajzlu. No to vidím. Do jamky, vole. Jako, tohle nedát na hole in one, to je prostě ostuda. Čum, jak se zastaví u toho? Ne, asi. Ty kráso, já už jsem ho viděl, pak, že stojí. Taky, kámo. Tak kdybych nepoužil ten jetpack, tak se tam zastavíš. Ty, počkej, ty jsi u té díry použil ten jetpack? No jasně. Jaha, no tak to bude ono, no. Ne, what the fuck? Kam jsi šel? Nevím, celý jsem to přeskákal z nějakého důvodu. Jo, jste ji vyskočil úplně jinam. Jo. Ty to úplně odrazilo někam do hajzlu. To mě mrzí. Aj. Dobrý, v pohodě. Aj. No a teď já, vole, tady na tom monitoru to nevypočítám. To je málo, zlo. Málo. Opa, Gangnam Style. Easy. Pak jedu, Tomáš. Nice! Yes! Pěkný, yes. Easy. Hezky. Lehká jáma. Jde nám to. Jáma a kivadlom, kamaráde. Jo, jde nám to, všechno to nám to jde, všechno v pohodě. Dobrá práce, kluci, to se jako povedlo. Tome, tak tohle. Tak tohle se povedlo. Ne! Ahoj, to, Tome. Nazdar! Mám tady pro tebe jednu mašinku. Je, hoši, vy jste to dali na dva, jo? Ticho, buď ticho, co vám Tomáši. Je? Proč jste to dali buď na dva? Buď ticho, Tomáši. Hele, já toho z toho dotáhnu, ti říkám. Hele, mám téma, kámo. What the fuck? Přemek for 8 burger, upřímná reakce vaše. Už jsme na to natočili. Wow, kámo, a jaké je? Dobré. Jak ho ceníš? Dobré jak svině. Kámo, burger vůbec, tak třeba podle mě minulej rok byl mnohem lepší. Co vám je? Na kolik jste to dali? No, my jsme se zastavili v půlce tak trošku, no. No, jasně. Staly se věci. Mm-hmm. Hele, já ty maestro burgery normálně úplně jako nemusím, abych pravdu řekl. A tenhle ten je první maestro burger, co mi fakt chutná. Kamo, tak to jděte do hajzlu, mě se vybila myč. Je. Yeah. Kamo, tak tyhle ty výmluvy, to jsem ještě teda neslyšel od nikoho, že se mi vybila myš. To na mě ještě nikdo neskoušel v golfu. Kamo. No tak, ale to je pravda, to, no vole, to jsou ty vaše debilní myše od SteelSeries, vole. No tak to kamo, tak to tím vůbec není, to seš jenom retardovaný. Myš vydrží, vole, 400 hodin na nabití a ty si ji nenabiješ, tak co bys chtěl? Dej ten jetpack! To bude k hovnu, jedu ne, pomalu. Ne, kamo, teď to by šlo. Ty seš retardovaný, kámo. Yeah. Ty seš úplně retardovaný. Za to může SteelSeries myš, kámo, 100%. Čum na to. Yeah. A když mu říkám dej ten jetpack, vole, tak to nedá, teď se tam bude půl hodiny odrážet, vole. Pohodě. Na co čekáš? Kurva! Kámo, tak ty máš nějak, ty máš nějaký problém. Kámo, co mu je? S váma má problém. Do prdě! Kámo, já jsem rád, že teď budu první aspoň, víš co? Já jsem si pohodě. Proč bych mu pomáhal, víš co? Teď je menší,
A hned jde jetpack, hned. No. Kámo, ty jsi retardovaný, ty jsi to přesně. Jdu! Kam jedeš, vole? Wow. Jdu do prdele. Čumek se teď vrátí do té jamky, kámo. To bych se pochcel normálně. Tak ne. No skoro ale. Skoro ale vůbec. To dám. Čuma, on už nemá ten jet... To si děláš prdel. Musíš se pro něj vrátit. Musíš se odrazit. No a jeď už. Jede moc pomalu. Kámo, na co jsi čekal? Hned jak ses odrazil, jsi to měl dát. Ne. No, na co čekáš prostě? Ne, ticho, držte hubu. Teď se odraž a hned z odrazu to dej. Ostřelený jelen! A tady hlava jelena zpívá si. Hezký, hezký. Vedle hlavy, do prdele! Čumo, co mi stroukuje? Kámo, já mám, jo, jo! Kámo, na poslední možnou chvíli. To je laker, kámo. To jsem neviděl. 11. Ču, hochu. Ale furt, kámo, furt je před tebou rady. Pořád easy. Je před tebou. Smůla. Je. Yeah. Dobře. Která to je díra? No, nevím. Možná je to jedno. Dobrý, mami. Ty vole, rady, ty seš buzerán. On počkal... Jo, jo, no, jo, jo. Nejhorší je, že já jsem to ale neviděl. Já jsem tady objížděl a neviděl jsem to. Vychcanej, jo, jo, kámo, jo, dva, dobrý. Vychcanej jak díra do sněhu, vole, tak jo. To jo, ty vole. Yeah. To jsem teda ještě neslyšel, ale sedí to, vychcanej jak díra do sněhu. Jasně. Ty jsi, kámo, rady! Hej, ty seš fakt nemocnej. Je! Yeah. Proč máš dva, vole? Co se stalo? Nevím. Těžko říct. Kámo, proč to nedal na hole-in-one? Oh, shit. TF. Já vás nenávidím. Co jsem mu udělal, kámo, rozumíš tomu? Ty vole, já to nezvládnu. Možná jsem neměl jít prostředkem, ale... Nice, to... dobrý, nazdar. What the fuck? Ach, chudák Tomáš, to se stalo yeah. Mně. To bude dobrý, Tomáš. No, no tak jako furt jsem první, viď, asi. Protože jste tady, kámo, nebyl schopný dát jetpack, takže mě to je jedno. 48-54. Jej! Tady je to nějaký vyrovnaný, hoši. Co se tady děje? Kam nás to teleportuje? To nevím. Okay. Tady to nad náma je... Jo, jasně. Ne! Já se trfil do teleportu. Mě to odpálilo. Tebe to taky odpálilo? No jasně. Rip. Mega no. Rest in peace. Jo. Yes, yes, yes. Yes. Yeah. Je, kdo mě trefil? Jsi já, sorry. Kámo, let's go. Ale bylo to potřeba. Let's go, let's go, let's go, na tři, ne? Kde to je? Kam mám doletět? Tamhle, okej. Okay. Ne, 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 dobrý. To je debil. Zas to podělal. Jo. Jak já jsem debil, kámo, hej. No já se zabiju, já jsem přeskočil yes, ten... Yes, čtyři, let's go. Kde seš? Ty jsi vás nenávidím. Ty jsi přeskočil. Ale já možná budu druhej, díky tomu. Kámo, proč dáváš takovou ránu, když yeah. Je tam jetpack, dej třeba půlku jenom. What the fuck? To já mě myslel, mrzí, že, kámo, to mě mrzí, ten gol. To, je ta, to je taková škoda, ty jsi to skoro měl, ty jsi to skoro vyhrál stej. Ty. No, to se tě ptal, kámo. Nevzpomínám si, že bych se tě ptal na tvůj názor. Já bych jenom rád, abyste hoši uznali, kdo je tady pán golfu, až se tady podíváme no na tu... Ty to nejseš, ty seš... No, pán golfu, pán golfu, vole, 52, 60, 62, jsem o 10 před stejem, o 8 před ale tebou. Ale prosím tě. Jo, takže pán golfu, pán golfu. Tohle video musíš pojmenovat Tomáše pán golfu, kámo. Dobře. To jsi odvetu, jo? Jo. Pošli to tam. Potom to je mapu, kterou jsme všichni hráli. Tohle video bude jmenovat něco jako Radek Rán, State Vance dostal šílené DNF v GTA Skill Test 5 GTA Online. Mhm, skvělý. Ne. Kámo, skvělý. Tomáši, já ti řeknu, já ti něco povím, kámo. Bylo to asi týden zpátky, jo? Bylo to asi týden zpátky a bylo skvělý. Asi, Tomáši, co děláš, jeď do hajzlu. Já, vole, nedokážu odhadnout tu sílu. Ne! Dobrý, vole. Ježíš Maria. Čtyři! Tomáši,
Řeknu všem divákům tady rozleju čaj, kámo. No. Týden zpátky, asi tak ve 2 hodiny ráno, jsme s Radim 2 hodiny praktisovali, kámo, ne! Tuhle konkrétní mapu a tyhle konkrétní jamky. Jako fakt? Jo, a Rady, kámo, já se to musím naučit, protože prostě kámo, budeme točit video, musím se to naučit. Rady tohle co udělal už i minule, kámo, on prostě si trénuje ty mapy. Chudák, kámo, chudák. A co jako? Ty seš kámo, tak jak špatný prostě musíš být v golfu, aby si trénoval ty mapy. Ale já neříkám, že jsem dobrý, jakože reálně, kámo, já musím natrénovat prostě ty mapy, no. Jděte do prdele, proč jste mi neřekli, že se dá jít spodem? To už jsem tam dávno mohl bejt. Tak nemohl, kámo. No tak. Prej, že mohl. Kámo, tak jak jsem se teď odrazil, nechápu. Kámo, já jsem se snažil furt trefit nahoru na ten kopeček, vole! To zní trošku jako výmluvy, nevím. Kam? Hele, vy jste tak špatný, že vás dotáhnu, i když jste si to natrénovali. Ty jsi tam tu mapu taky natrénoval, předpokládám. A stejně jsi dostal klepec, takže jakoby vůbec se tady nebavíme o těchto věcech. Nice, dobrý, díky, Rady. Ne. Díky. Bowler. Tak jo, 2. Taky. To není fair. Proč to máš na 3, Rady? Co je? Protože jsem ťuknul do sté, no. Jo, aha, a kdo ty kolice zapnul? Kdo za to asi může, no, vole? No já, ale mě to nevadí. Já nejsem ubračený, víš co? Já taky ne, jsem vyhrál. Jo, jo. Proto to má... Ty jsi debil! Ty jsi normálně debil, kámo! Ty vole, tak to jsem neviděl. Je mu hodně, vole. Yeah. No to bude teda, je mu dobře. A kdo si to potřebuje trénovat? Mrtky! Wow, kámo. Nemluvte na mě vůbec, vole, neumíte hrát golf. Kámo, co tam dělá? Co děláte, ty vole? Jaj! Kámo, můžu mít otázku? No. Jak dlouho jste to trénovali, teda? 2,5 hodiny? Nějak tak. Já jsem to netrénoval, Rady to chtěl trénovat. Je to vidět. Prděle. Ten trénink se pozná, hoši, jako fakt máte přesně, víte kam přesně šouchnout, očividně. Ty vole, to si děláš prdel. Tak se vystroukujte. Rady, puhni. Už se těším, až se vystroukujete. Já se zabiju. Ty vole. Jo, pak kdo tady brečí, no. No to není to, co jsi měl udělat. A je tam. Kamo, jak ses tam zastavil, netuším, ale seš nevím, tam. Je to občas rozbitý, ty mapy. No, pojď. Jo, stej. To dá. No, na 8, hoši, jo. To zní jako 8 víc, než jsem to dal já. Ježišmarja, kámo, to ještě nevíš, co tě čeká ani. No to je v pohodě, ale už vedu opět před tebou, jsem v klidu. No, tak to je dobře. Prdele. Já jsem to měl na jednu. No, kámo. Já taky, no. O trošku menší. Já už si nepamatuju, kolik jsem předtím mal. Já taky ne. Do prdele, tak tolik taky ne. Tak ještě víc. Ještě míň. Ne, já to přeskočím asi až dozadu. Hes! Dob! Ne! Já už jsem jak to, že? Já už jsem chtěl říct, že to tam v obědu a ono mě to stejně skočilo. Kámo! Easy. Já jsem třeba centimetr od toho vždycky. Hektolitr. No jo, no. Někdo umí, někdo neumí oči. Jak když vám to trvá tak dlouho, já to nechápu. Jděte do prdele, fakt. Jo, dobrý. To půjde, ale. To půjde. Nepůjde, dívej. Dobrý. Ty vole, ještě že mám náskok. No ale mám náskok, to je dobrý. Hele, furt 21, jsem v pohodě. Ty vole, ale my to máme teďka vyrovnaný dost, to se mi nelíbí. Ne! Hezky. Super. WTF! Super, hoši. Tomáši, uhni! Já stojím furt na místě, já se koukám ve freakamu, jestli se to nedá přeskočit doprava. Ale asi ne. Yeah! Ups. Dobrý, pojď. No to jsem, tam jsem se přesně potřeboval dostat, vole, proč jsem spadnul? Čau, Rady. Čau. Pojď. Easy. Hezky stej. Zabiju se. Super. Paráda. Pěkně. Krásný 3. Pořád jste pozadu, hoši. Nebudu se s vámi bavit, dokud nebudete mít aspoň stejný strouku jako já. Dobře. Tak to chci vidět, kámo. OK. Dobře, Rady, dobře jsme si to natrénovali. Jo, je to tam vidět ten trénink, ještě jste do toho jako věnovali ten čas. No jako já jsem to dal na 2. Proč tě to vyhodilo? Já to taky vyhodilo, no. To je prostě, občas se stane, že trénuješ a pak prostě přetrénuješ. Wow.
Čum, já jsem na rohu toho pixelu, vidíš to? Jo. Kámo, tam stačilo přijet jeden pixel, abych byl dole, vole. Je, to máš, no, to máš. Tak teď se začnu bavit se STEM, s radim se ještě nebavím, kámo. Moment, já se s tebou bavit nechci, ale WTF. Já s tebou taky ne, ale kdybys náhodou měl zájem někdy. No tak já ti dám vědět. Doufám, že spadneš. Bra, nazdar. To si děláš srandu, ne? To bylo víc, než jsem chtěl, asi trochu. Hezky pěkně. Na dva, nazdar. To jsem ani nechtěl. Vítej v týmu, Tomáše, vítej v týmu. To jsem chtěl, vole, jen nechápu, že to takhle klouže. Už jsem myslel, že se zase zastaví, kámo, normálně, už jsem měl chuť rozmlátit monitor, normálně. Blbý, ty vole, blbý. Jo, tak to se stane, to ale se stane. Jako, mám ze sebe pořád docela dobrý pocit, protože jsem to netrénoval a držím se, takže je to v pohodě. Jasně. Chápu. Jo. Aha, no, tak ty vole. Easy. What the f? Jo, jsem na tom stejně. Dojedeš tam. Ne, to bylo moc málo. Jsem měl dát třetím, jak jsem chtěl dát. To je jedno. No tak to mrdám, vole. Já jsem věděl, že to je kámo blbý, že mám prostě jít normální cestou. Nemám to tady zkoušet vůbec. Na 4 podle mě to no. Nebo na 5. Nebo na 8. 4 no. Nice, dobrý, v pohodě. Jsem spokojený. Jo, jsi spokojený. Nejhorší je, že tohle se dá dát prostě jako na 3 úplně v klidu. Když jdeš tou cestou doprava a nevymýšlíš prostě píčoviny. Všechno jde. Až tamhle. Ježišmarja. Jo, aha. To jsem přesně chtěl, aby se stalo totiž, no. Ne! Tak. No tak já jsem v prděli, čum, kde jsem? Jsi tam! Yes! Let's go! To bylo úplně omyl, ty vole. Kámo, tak. Vypočítaný. Všechno jsem vykalkoval. Hej, tak ale já jsem jako v hajzlu. Retire. Kámo, retire prostě. Forfeit. Kámo! Forfeit. No, hele, asi není jiná možnost. Co mám dělat? Forfeit! Teď se zbugnul podle mě už. Kámo, co to je za hru debilní? To se občas stane, no, když jsou ty mapy na hovno udělaný. To je hrůza. Dobrý, no, tak čekáme. Hrůza. To už je jedno, a kde je forfeit? To ti dá stejně, jako kdybys ti vypršel čas, to je fuk. Super, bomba, tak dík, no. Yeah. Ty vole. To je škoda. Hele, když teďka všechno dám na hole in one, tak vole, budete v prvnit. No jo, to je pravda, no. Musíš být dobrý, dívejte, prostě, vole. No. No, já jsem dobrý, čum, kurva. Dobrý, ani problém. Ne. Proč se to zastavilo? Máš dobrou otázku. No. Kamo, to má strašný tření. Mě to prostě zastavuje. I když by strašný. To... Ono by to dojelo ale k tý díře, to je nejhorší. Ono by to jakoby dojelo, ale zastaví mě to. Pojď. Kamo, vážně jsem dal malou. Vážně jsem dal malou. Tak 5, no. Kámo, měl jsem tě odrazit. Jsem nejlepší vlastně v golfu. Jsi pán golfu? No počkej, vole, ještě není konec mapy, ale než pojede. Teďka jsem to zakřik, no, máš teď pravdu. Teď to zakřik možná, jako. I když to teda máš na trénu. Je tady trošku vabank, koukám. Hledám no, Slávka Bouru tady. Tak tohle je o štěstí, tak trošku, no. To je hodně o štěstí, no. To je... All in one. Ne. To není možný. To vidíš to? Mě to zase zastavilo, já jsem dal malou, abych to nepřeletěl. Kamo, já se fakt zabiju do hlavy, fakt. Tomáši, kamo, já jsem tam mohl být na hole in one, pak jsem tam mohl být na 2, nakonec jsem tam na 3, ty vole. Ale tak já dávám Radimu šanci tady ještě, pro diváky. Jo, prostě. Jo, ok. Já jsem dobrej! Já skoro, no. Ne. Na 3 dobře, to ty vole, stej. To bylo pěkný. Ježišmarja. Je.
Výborný, vole. 5. Ale tak Tomčo. Ne, to je pro diváky, hele. Tomčo. Teď budu muset dotáhnout 4, víš jak? A stej dotáhne mě v podstatě. A všechno to bude v pohodě. Nedá se tady a všechno nějak bude čítnout. Na svém místě. Tak se to asi nedá čítnout. Ne! Pane bože, to není možný. Takhle blízko jsem byl. Nazdár! Na no. 3? Pěkný. Na kolik je tam rady? Na 3, no do prdele. Tak teď už to musím dotáhnout, ale. Nebo mě ještě dožene stej, vole. Počkej, kam jdem? Jo, tamhle. No tak tady nevidím žádnou lepší cestu teda, asi. Tady žádná lepší cesta. Proč je to vyhodilo ven? Skvělý. Tak to je fakt skvělý. Ne. To je fakt výborný tohleto. Tady někdo ministr golfu. Tak jsem to já. Ministr? Tak v tom případě já jsem prezident golfu, vole. Na kolik jsi to dal? To je dobrý. Neřeknu, kámo. Já jsem to dal na 7. No, tak to já tam budu... Když to půjde dobře na 7, vole. Tak spíš ne, no. Tak to nepůjde dobře dneska. Tak jsem si to měl připravit, ten šťouch, asi. Proč se slyším u z repráku, kámo? Protože on nemá, kámo, sluchátka, protože je retardovaný a do dneška si nekopal sluchátka. On vydělává prostě málo peněz na YouTube, víš, tak jakoby... Nemá sluchátka. Si nemůže dovolit sluchátka. Tak máme, jenom nepoužívám. Tak to seš ještě větší otec. Tak je začni používat. 9. Proč? Protože je to nepříjemný, když se slyšíš, kámo. 9, kámo, čum, on má no, stejně jak já. Já slyším. Ministr golfu, vole, fakt. No to říkám, kámo, co je? Mě podceňujete tady. Kámo, kam jsi jel? Kurva! Já? Kam jsem jel? Střecha debilní! Já jsem jel, kam jsem potřeboval. Já jsem přesně tam, kam jsem chtěl. Aha, tak ne. Ale jsi, kam jsi chtěl, jo? No ne, já jsem myslel, že mě to zastaví, ale ono, já už jsem byl na té nakloněné rovině a sjel jsem do té druhé díry, no. Jo, já taky. Teď, tak. Jo, mě tady zastavila nějaká houba. Kámo, tak ty jsi lakér. Minister golfu, fakt. Rady dělá si prdel. Vole, já to mrdám. Trvo schválně, promiň. Stůj! Jo. Ne, what the fuck, kam mě to odrazilo? Tak tohle se nepovedlo. Kamo, viděl jsi to? Já jsem dal dopředu a mě to odrazilo dozadu. Kamo, ale co mám teď dělat jako? Hoši, díky, jako, že mě necháte v tom videu vyhrát jako nakonec. Vy jste fakt hodný. Jste fakt kámoši. Jeď! V pohodě. Všechno. Já jsem spoko. Je všechno v klidu? Nemluv na... Kámo, co ti je? Kámo, proč jsem zastajem, který měl 14? Mě bolí po co směju. Proč jsem zastajem, který měl 14? Vysvětli to. Já fakt nemůžu, kde bolí břicho, kámo, já už to nemůžu smát. No možná, kdybych si to natrénoval, oh, přesně, no, to jsem prosral. Nazdar, rady, měj se. Kámo, jestli do mě easy, teď... kámo, easy. Žádnej problém. Jak dva čízy. Já si, kámo. Oh, proč mě to odrazilo, témka, kámo, zase. Proč 4? Proč 4? Nevím. Proč stay 3? Teďka přijde nejhorší část na té mapy, jo? Stej do piči, dej si sluchátka, nebo ti rozjebu hlavu! Týpek je trošku ve stresu, kámo. Co je, kámo? Co se vztekáš? Je! Do prdele.
Tomáši, takhle to nejde udělat. No to by šlo, kdybych se nezasek ve vozíku teď. No to nejde. Ale v more. Tři. Cože? Do prdele! Ty vole, to bude na dlouho tady ta mapa. Já ti říkám, že jdu tudy prostě, už jsem se tomu komitnul. OK. Ne! Mrdám. Jseš si jistý? Nemluv na mě, vole. Na tři jsem to dal. Hezky. No to tady jde vidět, že se vyplácí prostě jako... Ten trénink. No? No ale prostě nějakým lidem to vysvětlit nejde, to prostě ale tyhle lidi mají vlastní hlavu. A jako nic jim říct nemůžeš, víš co? On to nikdo. No, mám pocit, že se Tomáš trošku naštal. Mrdnul jsi mi sluchátka, makám, uklidni se Tomáš, what the fuck. Týkne natáčení tady, jo, dobrý, naschledanou, vole.